podzimu. Takže když byste mohli psát komentáře, pokud nebudou vypnutý jako u mýho prvního videa v tomto kanále, tak mi klidně můžete napsat nějaké poznatky k tomu prostě podzimu, co si o něm myslíte. Jinak zvažuji, že jelikož mě to fakt baví, protože už třetí den po sobě si reálně k tomu sednu, jako prostě, že na to mám vyloženě chuť. Protože normálně na normálním kanále je to trošičku složitější, protože vlastně s normálním kanálem, kde prostě normálně hraju hry nebo dělám vlogy nebo něco takového, nebo něco jako recenzuji, tak je to trošičku složitější v tom, že to video opravdu zabere třeba 3 hodiny. Že opravdu musím stříhat skoro každou prostě minutu, třeba 3krát, protože si tam nějaký přeřek, prostě nějaká volná chvilka a není to úplně, prostě se to do tohoto formátu videí nehodí. A tady je to takový fakt jako vyloženě jenom povídací. Že já vyloženě prostě si jenom sednu k telefonu, k mikrofonu a prostě si tady s vámi povídám. Což je hrozně jako relaxační v uvozovkách i pro mě. Protože tady reálně můžu probírat všechno, co chci. Na jednu stranu je to docela takový jako lehce cringe, že tady prostě mluvím do mikrofonu, jo, ale a prostě jenom šeptám u toho a koukám se do kamery. Ale na druhou stranu je to hrozně skvělý, protože je to baví se s váma povídat, protože já jsem člověk, který si prostě hrozně rád povídá. A je to prostě úžasný. Tak, jelikož mě to fakt baví a překvapivě zatím můj kanál se docela rozrostl, nebo takhle pořád to není nějak extrémně moc, pořád jsou to jenom desítky, že? Nebo prostě 17, nebo nevím, kolik tam mám. Doufám, že to tam nebylo slyšet. Jako číselně je to málo, ale když prostě si uvědomím, že jste to vy jako lidi, jako tady, který si neuvědomil, že to nejsou jenom čísla, tak je to hrozně skvělý. A když to porovnám s tím mým prvním kanálem, kde už mám přes 100 odběratelů, což zase číselně je to málo, ale lidsky je to strašně moc, tak vlastně si uvědomuju, že tam to šlo pomalit, že třeba těch, nevím, 17 odběratelů jsem měla až u 3., 4., 5. videa a tady už jsem to měla vlastně prakticky u prvního videa, což je hrozně skvělý a moc vám za to děkuju. Co tím chci ale říct je to, že přemýšlím, že bych si koupila nějaký pomůcky, ať už chlupatý pop filtr, ačkoliv nevím, jak to s tím mikrofonem půjde vlastně dohromady, protože přece nám tady to prostě hůř snímá, je to dělaný prostě na to, když řvete nebo normálně mluvíte a je to skvělý v tom, že prostě tam není šum, jo, prostě tady neuslyšíte šum, pokud to nemám blbě nastavený a nedozvím se to až po tom, co to dotočím, ale zase toho jsem tam vynechává zvuk, nebo prostě to, co já říkám, nebo zvuky, který já tady prostě dělám, protože prostě na ten život to není stavěný. A tolik to prostě není to ideální mikrofon na ASMR videa. Našla jsem na Vinted nějaký. Teď jsem slyšela mouku, nebo co to bylo, no to je jedno. Našla jsem na Vinted nějaký ASMR ten mikrofon. Kocour mi měl ukázat dveřma, jo, ale semka nechci vzít, protože se bojím, že tady bude dělat do blbosti a bude to slyšet. Takže to nechám být a tam nebude slyšet. Každopádně jsem zapomněla, co jsem říkala, to jsem celá já. No,
že prostě bych chtěla koupit ty pomůcky. Jo, to prostě ten mikrofon není prostě udělaný a že jsem právě že na Vinted našla nějaký mikrofon, který by vypadá, že by nemusel být špatný. Že sice oproti tady tomu tam bude slyšet šum, ale to protože bude víc prostě víc jako dělaný na ASMR logicky. Takže nevím, ale nevím, jestli to fakt jako bude úplně to, co si představuju. Proto to necháme až na těch 100 odběratelů a případně bych si to mohla přát na Vánoce, protože pořád jsem dítě, takže můžu. No, takže tak. Ale tak jako, že bych si chtěla koupit nějaký pomůcky, ať už jsou to nějaký antistresový míčky, který by mohly dělat hezký zvuky, nebo prostě něco, protože ačkoliv já tady ty věci moc nemusím, kromě toho filtru, tak se zase říkám, že to nemusím já, neznamená, že to nemusíte vy. A já chci jako prostě, paní mi psala, že mám příjemný hlas, za což moc děkuju. A zase si říkám, že těm lidem, kterým přijde, že mám příjemný hlas, by třeba mohlo u mě vadit to, že mám příjemný hlas, ale zase nedělám ty zvuky, které oni mají rádi. Tak jako prostě chci mít co nejvíc jako obsahu, fakt mě to jako baví, ačkoliv se cítím lehce trapně, tak mě to strašně baví si tady s váma prostě povídat, protože je to strašně skvělý a je to prostě na formě udělaného podcastu, který prostě můžete poslouchat prostě u spánku. Takže mám tam nějaký míčky, antistresové míčky, různě barevné věcičky, abych mohla dělat i lehce interaktivní videjka s tím, že to nebude jenom o zvuku, ale bude to i o dívání a unavení očí. Mám tam nějaký skvěšíky. Absolutně nevím, jestli to budu objednávat, ale mám je tam. Zkusím přemluvit mamku, abychom to objednali, aby mi to potom strhla z účtu. Strašně moc teďka utrácím, to je strašný. Ach jo. Ale já to jako dělám za dobrým úmyslem. Já mám důvod, určitě ano. No, takže to je jenom takové info, že možná koupím nějaký věci, jako já nějaké antistresové věci mám, ale jako není to nic extra, jsou to jenom nějaké slezy, které tady ten mikrofon prostě neuslyší. A nějaký míčky a tak podobně, ale je to prostě takový jako, už to mám třeba 5, 6, 7 let, což taky není málo, tak si říkám, že vy a ty byste si, ty by si, a pokud je vás tam víc, tak vy. No prostě byste si zasloužili něco lepšího. Já a čeština, já a angličtina, já a ruština. To nejde dohromady. Tak jo. Můžete mi schválně napsat, co třeba máte rádi, pokud budou fungovat komentáře. Třeba jaký styl ASMR a tak podobně. Jestli máte rádi spíš jako rychlý a agresivní zvuky. A nebo nějaký jako pomalejší. Zajímalo by mě to. Já mám ráda docela oboje. Já jsem takový člověk, který se přizpůsobí a to, co zrovna je, tak to prostě poslouchá. A buď u toho usne, anebo ne. A teď už jsem malinko vědomá na to, o čem jsem tady s váma chtěla mluvit. Po 15 minutách skoro. Mě by zajímalo, jestli máte rádi podzim, protože já jsem vždycky, jako moje nejoblíbenější období vždycky bylo prostě jenom léto, protože prostě léto, měla jsem narozeniny, takže to byl taky důvod. Prostě prázdniny, dovolený, prostě limošky, balzne, zmrzky, melon, hromada ovoce, jo, a bylo prostě teplo a bylo hrozně prýma, jo, prostě spousta hezkých. Ale vlastně až minulý rok jsem si uvědomila, že každý roční období má něco do sebe. A vlastně
jsem začala mít ráda i ten podzim, který jsem vždycky extrémně nenáviděla, protože mi to vždycky přišlo jenom jako úplně hrozně zbytečný období před Vánocema, který samozřejmě dítě miluje úplně nejvíc. Tak tady i tak máme kocoura, respektive kočku. Teď čiky, doufám, že mi tady nebude dělat bordel a že si vkladu někam ven. No, možná mám Sevka skočí, protože jí bude zajímat, co tady dělám. A co jsem chtěla říct je to, že je zajímavý, že vlastně už jako teď konc moc jako o Vánoce nevím zájem, jako o dárky a takhle, protože tam dárky jsou skvělý, ale prostě už v tom nevidím takový kouzlo, jako když jsem byla dítě. A místo toho, abych si Vánoce užívala, tak se spíš nervuju, že nemám peníze na to, abych všem koupila, všem prostě mi koupila dárky. Ach jo, já jsem fakt jako v těch věcech hrozná. A já se tamhle na mě usmívám. No, spíš spí. By mě zajímalo, kdy se zbudí. A to vlastně má otevřený oči, protože pak jako oni nemají víčka. No, ale vlastně až minulé díky, nebo minulý rok díky Polsku jsem začala mít hrozně ráda podzim. A úplně ho žeru teďkon. Ideálně bych si chtěl koupit nějaký svetr, protože já mám dva, ale jeden je takovej hrozně jako vypadá hrozně babičkov. Prostě vypadá, jak kdybych ho měla nosit 70letá babička. A druhé je takovej, že mi nesedl, že prostě nelíbí se mi na mě, takže ho asi dám na Vinted a prodám ho a koupím si nějaký hezčí, třeba víc oversize, protože ačkoliv mě se často líbí víc věci na tělo, i když jsem tlustá, protože mi přijde, že to zvýrazní tu moji postavu a nevypadá to až tak zle, jako když bych si vzala oversize věci, které mě právě že ještě víc jako prostě, že víc nabidu. Tak u svetru si myslím, že právě, že svetr by měl být o komfortu a o tom, že se máš cítit 100% prostě nejlíp a takže si budu muset asi koupit nějaký dobrý, kvalitní, hezký svetr, třeba hnědej nebo zelený, jako prostě hnědobílej nebo zelenobílej, prostě nějaký úplně úžasný. Abych taky měla nějaký prostě na podzim. A no, budu si muset celkově úplně extrémně udělat úplně přebrat jako celý šatník, protože je v hrozném stavu, strašným. Mám tam tolik věcí, které nanosím, ať už kvůli tomu, že se mi nelíbí, nebo že už mi nejsou, protože já mám třeba v šatníku 5 let. Takže nějaké věci vyhodím, které vím, že prostě nechci nikomu prodávat nebo darovat a ostatní věci prostě dám na Vinted, to uvidíme, jestli se někdo chytne. Jak neutičku. Ale jestli je větru fakt jako vyloženě miluju na podzimu, tak je to Koralína. Panebože, Koralína je tak hrozně skvělý film. Já ho tak extrémně žeru. Doufám, jako už určitě jako druhý díl nebude, jo, ale když by mohl být, tak bych určitě chtěla druhý díl, protože to je něco tak úžasného. Já už jsem se na něj koukala třeba v 7 letech mojí sestřenicí, která je o 5 let starší. A vlastně v tu dobu už jsem prostě ho měla hrozně ráda, protože jinak se mi to strašně líbilo. Jo, už se jde asi lehnout. Ale druhá to bylo prostě hezký, že jsem s ní trávila čas, protože přece jenom věkový rozdíl tam vždycky byl znát. Jako u všech jako mých příbuzných. Já jsem vlastně nejmladší z nejbližší rodiny. Můj brácha je 8 let starší, takže s tím si taky nic moc nepovím. Ale to přijde mi, že v poslední době na mě kašle. V poslední době ano, už za další dobu. No, a to jsem odpověděla úplně od tématu, ale že prostě to bylo vždycky prostě věc, na kterou jsem se hrozně těšila, že jakmile uvidím mojí sestřenici, tak si užijeme to, že se společně budeme
kdybyste chtěli třeba video, kde se budeme bavit jenom o nějakých filmech, ať už je to Koralína, nebo prostě spoustu dalších úžasných, ať už podzemních, nebo vážných, nebo dokonalých filmech, tak prostě pište to, já to udělám, protože tak miluju prostě s někým diskutovat o nějakých prostě filmech nebo seriálech, to bude miluju. To je fakt jako věc, kterou miluju na podzimu. A věc, která by mě zajímala. Protože taky na podzim prostě halloweenský, ale i vánoční je ukradené v noci Tima Burtona a je to teda halloweenský film. Nebo prostě je to film určený na podzim, na Halloween, anebo na Vánoce. Já se v tom prostě ztrácím a je mi divný si vlastně ho pouštět v obě dvě tyhle ty období, takže já si ho vždycky pouštím spíš. No ale já nevím, mě totiž jsem úplně přeskočila, jsem slyšela. Mě prostě, já s ním mám jak prostě podzimní náladu, tak ale i vánoční. Já prostě nevím, co s tím mám dělat. Absolutně netuším. Tak jo, budu nad tím muset velice hodně zamyslet, když si to pustím. A jako nevím, taky budu teď konc halloweenská party pro mě a moje kamarádky, kterou dělá jedna kamarádka. Já jsem přemýšlela, jako co si vezmu na sebe, ale jakože napadlo mě, že bych si mohla udělat úplně extrémně jednoduchý kostým a udělat si prostě jenom čelenku jako simík a prostě tam mít v mém komfortním oblečení a prostě být jako simík. Což by bylo za mě docela cool. Ale si zase jako říkám, jestli to není moc jednoduchý. Protože já mám ještě elfí ouška a tak, ale nevím. A teď nedávno jsem ochutnala poprvé vlastně pumpkin spice, vlastně ovesné mléko od Mixitu a to je tak skvělý. Já jsem si to dávala domači, mňam. Pak jako matcha je strašně dobrá a o tolik jednodušší dělat doma, než kupovat za 170 korun někde ve městě. Miluju to. A jakože reálně prostě to mlíko s matchou, nebo třeba já jsem se ho dávala i do kaší, to bylo taky tak hrozně dobrý. Nebo já jsem si dělala i jakože fakt jako extrémně, jako to jsem si dělala fakt jenom jako chuťovku, že jsem si udělala cappuccino, potom jsem si tam právě dala matchu a právě normální mlíko a potom to ovesní mlíko a to bylo tak strašně dobrý, že já to potřebuju. A mamka se na to netváří, protože je to drahý. No, je to drahý, ale zase si říkám, oni si kupujou víno, tak proč já bych si nemohla koupit blbý ovesný mlíko nebo nějaký sušený jahody? Jako proč bych nemohla? Oni taky víno nepotřebuju, a tak si koupí 2-3 vína měsíčně. No, a to jsou i dražší vína než tady to mlíko, protože samozřejmě moji rodiče milují kvalitku. A potom si stejně jak s tím sklem dám já, abych ho vyhodila většinou, což nesnáším. Jako nevím. Ale to mlíko je fakt jako dobrý, když jako moje mamka pořád jako hledala nějakou alternativu třeba v obchodě, ale je to prostě divný. Kupovala mi nějaký vanilkový, nevím, ale bylo takový hrozně slabý a v tom kafe nebo v té matche vůbec nebylo cítit, to bylo to takový hrozně jako proč.
říct, co bych někomu chtěla říct, ale nevím komu, protože většinu lidí to nebude zajímat. Tak to budu říkat vám, omlouvám se vám, ale už se extrémně těším na 5. řadu Stranger Things. To je tak úplně skvělý, já to miluju. A už se tak strašně těším, ale zároveň ne, protože to ukončí, ale zároveň jo, protože to miluju. A miluju. A já doufám, že to dopadne docela dobře. Doufám, že neumře Max, protože to je moje druhá nejoblíbenější. Druhá nejoblíbenější postava. Stranger Things. První je L nebo 11 nebo Jack. L. Já si myslím, že Máju docela jako hrozně máte to světlo, protože já tady mám, že jo, já nevím, jak se to jmenuje, prostě to na mě svítí, jo. A ono to i trošičku svítí na ní, tak já si myslím, že jí to docela jako evokuje to, že je den, protože pak je koní, nebo prostě pak je koní řasnatí přes den spí, jsou to lenoši a v noci řáděj, musím jim to vyčistit, já jsem jim to vlastně dneska chtěla vyčistit, tak jim to musím vyčistit zítra, ale zítra je úterý, což není úplně ideální, protože mám do 3:30. Ach, tak nevím, kdy jim to vyčistím, ale už by to fakt jako potřebovalo, protože to mají všechno poukaděný. Je to těžký, ale zároveň jsem za to strašně ráda. A je to úžasný. Možná bych mohla udělat ASMR, kdybych oťukávala. To zní divně, kdybych prostě vám ukazovala krmivo. A to by taky mohlo dělat docela hezký zvuk, si myslím. Mohlo by to dělat hezký zvuk za mě. Mám v tom vlasy, tak snad vám to nevadí. I don't know. Zase to povedlo fakt. Já už se radši asi ani snažit nebudu. Zbytečný. Ach jo. Proč pořád těch videích říkám ach jo, protože nevím, jak mám dál pokračovat a potom mě něco napadne a potom to dopadá tak, že mám video na 30 minut. Jsem taková šikulka a dneska večer mám Oktopus, na který se strašně těším. Včera jsem měla zrádce. No, měli jsme zrádce a bylo to jako docela dobrý. Jako zajímá mě, jak to bude dál. Co to ze mě pořád vychází. Já jsem asi nemocná, nejen mentálně, ale i fyzicky. Ach jo, zase jsem řekla, ach jo, víte co, budeme snažit eliminovat slovo. Ach jo. Zase bych to řekla. No, přemýšlím, jestli vám chci ještě něco říct, ale myslím si, že jsem se vám vypovídala asi ze všeho, co mě zrovna napadlo. Nevím. Čiky, napadá tě ještě něco? Čiky je docela ve slušném komatu, takže tu budit nebudu. Mohla bych vám teoreticky udělat i ASMR, kde vám budu ťukat na všechny moje figurky. To je strašně divný říkat ťukat nebo klepat. Je to docela jako ironický. Cringe. Já nevím. Neřekla jsem tam to slovo, který jsem chtěla říct, to se jako žádá pochval. Ale můžete mi klidně napsat, o co byste měl zájem. Jestli máte zájem o nějaký video speciální, tak dejte vědět, já vám ho udělám, pokud budu samozřejmě schopná.
začínám a taky berte ohled na tenhle ten mikrofon, protože prostě není úplně nejlepší, no. To zní strašně. Asi radši ne. Já si pozeru.